Krásný večer, srdečně vás vítám u dnešní prezentace. Jmenuji Jiří Šedek a dneska s mým kolegou vás budeme provázet dnešní prezentací. Napište mezi tím do chatu, jak se vidíme a slyšíme. Dovolte mi se jenom krátce představit, jak jsem už zmiňoval, mé jméno Jiří Šedek, jsem v oboru síťového marketingu 10 let a dneska vám budu prezentovat něco, co když jsem poprvé viděl a slyšel, tak jsem několik dnů nemohl spát, protože jsem se dozvěděl, jaká silná vize a výsledky se budují v západní Evropě a teď to začíná teprve u nás na českém, slovenském a polském trhu. Takže pokud jste člověk, který chápe, jak důležité je v podnikání načasování, který jste dneska naprosto správně, protože dnešní prezentace bude především o tom, co děláme, jaké máme produkty, jak to funguje, jaký máme systém práce a proč je zrovna tahle příležitost ta nejunikátnější, která za mě teď momentálně v Evropě je. Nebudu to natahovat, půjdeme rovnou k prezentaci. Dneska vám budeme prezentovat společnost Shogun a náš tým Essence Tribe, který je komunita zodpovědná za vzdělávání a strategii. Budu mluvit o firmě, se kterou spolupracujeme, o produktech, kvalitě, certifikaci, podíváme se na výdělkové možnosti a tak vám ukážu takový jednoduchý systém, díky kterému zde dokáže vybudovat kariéru velmi rychle i člověk, který má málo času a málo kontaktů. Náš tým spolupracuje se společností Shogun, což je italská společnost na trhu od roku 2013. Je to italský výrobce, více jak 2000 produktů denní spotřeby. To znamená, jsou to věci, které jsme naprosto všichni zvyklí používat, každý z nás ty produkty zná a hlavně, když se ty věci spotřebují, tak se kupují znova. Tím pádem jsou ideální, pokud chcete dlouhodobě podnikat a mít stabilní podnikání. A také firma nabízí velmi stabilní a transparentní kompenzační plán, který pak uvidíte, funguje velmi rychle. Pokud jste člověk, který už se pohybuje v biznise nějakou dobu, tak vás určitě zajímají data a čísla. Můžete případně jít na web Business for Home, kde se sbírají data z výročních zpráv různých společností. A tady jsou třeba data od roku 2018 a můžete vidět, že v rámci obratu firma zažila doslova explozi od roku 2020-2021, kdy vlastně meziročně z roku 2022 na 2023 skočila skoro 300% v obratu. No a už letos víme, že to bude skoro stejný skok i za rok 2024. Teď si určitě říkáte, jak je možné, že firma po doslova 8 letech na trhu takhle raketově vyroste. Jsou zatím dva důvody. První je zaprvé orientace na globální trh, že už to není pouze italská lokální společnost, ale jde do celé Evropy. A zároveň nový systém práce, který velmi rychle přináší výsledky. V rámci produktu začneme úplně od podlahy. Jak jsem zmiňoval, firma vyrábí přes 2000 produktů made in Italy. Jsou v kvalitě bio, bez umělých barviv, bez parabenů, minerálních olejů. Mnohé z nich jsou také v certifikaci vegan, takže vhodné i pro tuhle cílovou skupinu. A jsou testovány dermatologickou snášenlivost. A taková vlajková loď v rámci produkce jsou parfémy, kde firma spolupracuje se strategickým partnerem firmou Sozio, což je renomovaný francouzský výrobce esencí do parfému. Jinými slovy těch receptur. Protože vy máte dneska jako výrobce parfému dvě možnosti. Buď si koupíte ověřené vůně a složení, které trh miluje, lidi jsou zvyklí to kupovat a chytáte trendy, které už v té společnosti jsou, anebo zkoušíte tvořit nebo napodobovat nějaké jiné vůně. Shogun šel tou lepší strategií a díky partnerství v Soziu zanedete vůně, které možná znáte na běžném trhu z různých parfumerií, online e-shopů a podobně. Tedy nejedná se o žádné fakey, repliky, jak to dneska dělá mnoho firem, ale jedná se o originální produkty, pouze pod značkou jiného výrobce. Shogun vlastně dříve spolupracoval s firmou Fragwort, kterou následně koupilo Sozio, takže možná budete znát i Fragwort v rámci trhu s parfémy. Shogun tyto esence nakoupí ve Francii a pak si je ve své fabrice přetváří na produkty v kvalitě extrakt de parfum. Co to znamená? Je takzvaný parfémový extrakt. No a jaký je rozdíl mezi třeba toaletní vodou, parfémovanou vodou a extraktem? No právě v tom, že tam není žádná přidaná voda. To znamená, ty parfémace se pohybují kolem 30%, což je až trojnásobek oproti běžné produkci v drogeriích a v parfumerích. Tím pádem ta vůně voní intenzivněji, má prostě úplně jinou hloubku
A jakmile to jednou vyzkoušíte, už si nikde jinde parfém nekoupíte. Takhle to dopadlo u mě, protože já jsem zpočátku byl klient a chtěl jsem ty produkty vyzkoušet, protože jsem viděl, jak v německy mluvících trzích po téhle značce klienti úplně šílí. Já jsem říkal, co je Shogun, jaké produkty, tohle. Tak jsem se přes Instagram spolu s jedním člověkem, který jsem věděl, že tu značku reprezentuje a že bych to rád vyzkoušel, jestli to třeba dodávají i do Česka. A říkal jsem si, tak při nejhorším si koupím nějaký parfém, z té jsem si nějaký nový chtěl vybrat, tak co se nejhoršího stane, že jo? Tak jsem si nechal poslat nějaké produkty a světe div se, já jsem z toho byl tak nadšený, protože mě se lidi ptali, co to mám za vůni. Že mě třeba i dlouhé roky znají a najednou, že mám něco nového a že to krásně voní a kde jsem k tomu přišel, tak říkám, hele, to je z Itálie, Shogun, oni, jaký Shogun, jaká Itálie. Takže jsem de facto proti své vlastní vůli začal ty věci objednávat. No a dneska tenhle příběh je rok a půl starý. Kdyby tenkrát někdo řekl, že se tím budu živit, asi bych úplně nevěřil. Byť možná mé takové obchodní uvažování mi tam mělo nějaký hlásek takhle v pozadí, že třeba by to mohlo být obchodně zajímavé. Ať to zkrátím, určitě doporučuji nechat si od člověka, který vás sem dneska pozval, poslat seznam vůní, kde máme takovou mapku, vedle které se zorientujete. Dám příklad. Máte třeba rádi tuhle vůni, tak se podíváte třeba, která se vám bude líbit v rámci Shogunu, protože ty vůně jsou právě inspirované na základě známých parfémů, které jsou, jak říkám, v obchodech. Ale tady je to právě o tom, že ty vůně tím, že mají tu vyšší parfémaci, tak nikdy nejsou, já říkám, úplně identické, že spíš to nebrát jako nějaké náhražky, spíš jako něco pro inspiraci. OK? No a úplně nejlepší varianta je půjčit si vzorkovník a ty vůně si přímo na sobě vyzkoušet. Není to pouze o parfémech, je to samozřejmě i o mnoho dalších produktech. Další velmi silnou oblastí je spotřební kosmetika, to znamená všechny různé krémíčky, séra, mazátka, šampony, věci na vlasy, na obličej, na tělo, na nohy, na ruce, pro alergiky věci pro speciální použití, různé účinné látky, ať se bavíme třeba o aloe vera, kyselně hyaluronové, šnečí mucinu, oslí mléko, takže mnoho unikátních ingrediencí. A díky tomu, že to je takto v těch kategoriích, tak si vybere studentka s kapesným, ale zároveň i třeba velmi náročná žena, která je zvyklá na ty nejkvalitnější produkty. Ať se třeba zde jedná o značku Peptilux, což je high-end peptidová řada, která je pro ty nejnáročnější klientky. No, abych vám dneska ukázal jeden produkt, který je poměrně novinka a trh je z něho úplně odvařený, protože to má šok efekt. Je to oční sérum, které dokáže během 5 minut vám odebrat 10 let života. Má to jak ten instantní, ten šok efekt, tak to má i ten dlouhodobý účinek, že to pomáhá dlouhodobě redukovat právě ty mimické vrásky, oční okolí a podobně. Tohle je fotka od jedné mé kolegyně, kde to testovala na své vlastní mamince. A testovali to jak na očním okolí, tak na okolí rtu. A tohle je výsledek po 5 minutách po jednom použití. My tomu říkáme pracovně rovnač vlnitého plechu. Samozřejmě to je spíš tak pro pobavení, ale víte, že ty produkty mají nejen ten dlouhodobý efekt, ale že opravdu umí velmi rychle přinést výsledky. V rámci dalších oblastí je tam mnoho produktů, které jsme zvyklí denně používat. Když vezmu třeba ženský sortiment, tak že kompletní ženský marketing, takže různé make-upy a řasenky a rtěnky, všechny tyhle ty nezbytnosti, které dneska ženy potřebují ke svému fungování. Všechno v italské kvalitě, hypoalergenní, krásný design, krásné odstíny, barvičky, trendové. A co je třeba moc zajímavé, že v kosmetice se nepoužívají minerální oleje, takže to nezanáší pleť a je to velmi, velmi citlivé a pěkně se s tím pracuje. Zároveň máme terapeutické oleje, esenciální oleje, tělové oleje v té čisté kvalitě, různé produkty, jako je třeba bambucké máslo a podobně. No mnoho věcí, které asi mnoho lidí kupuje, akorát to třeba kupují jinde, na více místech, tady člověk může vlastně pod jednou značkou, pod jedním e-shopem nakoupit všechno to, co doma stejně všichni používáme. Mně taková blížší oblast jsou doplňky stravy, kde se můžete těšit na úžasné produkty na očistu organismu. Já jsem díky takovému speciálnímu programu, co má Shogun v nabídce, zhubl 12 kg během 8 týdnů. Takže zajímavý koncept na odbourání přebytečné vody v organismu, očistu střev, mají tady koktejly, polévky, mají tady produkty pro ženy speciálně, pro muže, věci na boj s cholesterolem, velmi koncentrovaný kolagenový drink, aloe vera gel, takže pokud jste milovníci aloe vera jako já, tak tady je široká nabídka čistých gelů a za mě jsou to jedny z nejlepších v poměru cena kvalita, co jsem vůbec na trhu viděl. A také mnoho věcí třeba pro sportovce na energii, spalovače tuku. Máme teď novou produktovou řadu, kterou jsou
takové hydrogely. To jsou doplňky stravy ve formě gelu, kdy vy si dáte takový malý pytlíček, co si vycuznete do pusy a ty látky se hned uvolní ve sliznici, tím pádem rychlý účinek, jsou tam takové speciální produkty, ať je to třeba na harmonizaci spánkového cyklu, pro zlepšení koncentrace a kognitivních funkcí. Pro muže je tam třeba produkt na takové to mužské zdraví, to znamená podpora tvorby testosteronu a podobně. Také pro cestovatele je tam speciální řada, která se jmenuje Myvera Crush, což jsou takové koktejly, kde se do jednoho drinku namíchalo několik různých látek, kde byste běžně měli tam nějaké kapsle, tam nějaké bobule, tam to, všechno do jednoho drinku a můžete to tak mít sebou na cesty nebo do auta. Úplně skvělá věc, pokud člověk ví, že nemá čas si sebou brát všechny tyhle věci. Přiznám se, já jsem zpočátku na to koukal trošku skepticky, jsem si říkal, proč tady tohle mít, když vlastně mám doma ty věci stejně všechny. No ale teď kolikrát, když člověk ráno nestíhá, potřebuje rychle někam odjet, nebo ví, že bude 2-3 dny na cestách, tak než si všechno balit, tak vím, že mám 3 lahvičky a mám všechno vyřešeno. A také tady mnoho produktů, které byste možná u takové firmy neočekávali. Ať je to skvělá italská uklidová drogerie, která je ve formě superkoncentrátu. Co to znamená? Že to, čeho byste běžně použili 3 lahvičky v rámci nějaké doby, tam stačí jedna. Ať jsou to věci na úklid domácnosti, do kuchyně, na nádobí věci. To tady třeba aviváže, kde nebudete věřit, ale dáváte třeba 5 ml na celou pračku. Prací gely, takže já spíš třeba ocením tyhle ty věci, protože mám různé takové jako drahé materiály v rámci oblečení a to se musí speciálně prát. Tak tyhle věci jsou velmi šetrné, perou se na málo stupňů, takže často i na 30, na studeno, všechno funguje, takže za mě skvělé. A my jsme si i s rodinou dlouhé roky tyhle věci z Itálie vozili, protože Itálie tohle má na opravdu velmi vysoké úrovni. A v neposlední řadě krásné bytové difuzory, vlastně bytové parfémy, oleje, moc zajímavá věc. No a samozřejmě, co by to bylo za italskou firmu, pokud by tam nebyla káva, pochutiny, salámky, delikatesy různé. Tak pokud máte rádi italskou kávu, tak myslím, že jste tady naprosto doma. No jak vidíte, těch produktů je opravdu hodně. A nejlepší je si na to dát osobní názor a buď si věci přímo vyzkoušet, nebo se případně i připojit do facebookové skupiny, kde jsou pro vás nachystané dneska už desítky a stovky referencí, co kdo s čím, jak na co používá, reference našich zákazníků, spolupracovníků, ať se můžete s tou značkou více seznámit. Teď přecházíme do druhé půlky dnešní prezentace. Abych teď předal slovo mému kolegovi Pavlovi Mejerovi, který vám řekne, jak on se Shogunem začínal, jak to u něho bylo v rámci zkušenosti s produkty a hlavně kariéry, protože Pavel patří mezi jedny z nejúspěšnějších partnerů v našem týmu. Pavle, krásný večer, slyšíme se? Dobrý večer, já doufám, že ano, že všechno funguje, jak má. Výborně. Super. Tak přátelé, ještě jednou dobrý večer, mé jméno je Pavel Mejer a já jsem šťastný, že vám můžu říct v krátkosti svůj příběh, jak jsem začal se Shogunem. Nebyl úplně jednoduchý, protože já jsem dřív podnikal v oblasti produktového marketingu a pak jsem dostal prostě v Německu lukrativní nabídku zaměstnání, tak jsem se rozhodl být zaměstnán v Siemensu, velice zajímavý peníze, kde prostě člověk má své pohodlí, člověk je spokojený. No, ale pořád tam někde bylo takový to vzadu, taková ta svoboda chybí, prostě svoboda cestovat a tak dále. A jednoho dne zazvonil telefon a Žaneta povídá, Pavle, mám pro tebe skvělou nabídku. A já říkám, prosím tě, o jakou nabídku se jedná? Ona říkala, hele, je to společnost Shogun, Itálie, je to úžasný, to musíš mít. Já říkám, prosím tě, já už jsem několikrát Shogun odmítl, už mi to bylo nabídnuto. Ona říkala, prosím tě, udělej pro mě něco, jestli můžeš. Já říkám, ano, podívej se na tohleto video. Protože já vím, že ty jsi člověk, který zajímá podnikání a nevěřím tomu, že chci zůstat v zaměstnání. Říkám, dobře, tak mi to pošli, tak jsem se podíval a měla pravdu. Tohle video ovlivnilo celkově můj pohled a názor na Shogun, na společnost jako takovou, ale hlavně, co mě nejvíc oslovilo, byl systém vzdělávání. To znamená, že do naší společnosti, do našeho týmu přijde řada lidí, ať už s nějakýma zkušenostma, anebo absolutně bez zkušeností, a my máme opravdu skvělou, úžasnou vzdělávací akademii, jak člověk může od začátku díky tomuto učení může postupovat nahoru a může dosáhnout prostě rychle vyšších pozic. Což bylo za mě, protože, jak bych to řekl, jsou lidi, kteří rádi chtějí prodávat jenom produkt a pak jsou lidi, kteří chtějí budovat kariéru, chtějí budovat tým. A já jsem ten člověk, který prostě zajímá právě ta kariéra v oblasti budování týmu. A ten systém, který tady je naprosto fenomenální
a rozhodl jsem se proto, že máme všechno v češtině. Není třeba nic připravovat, všechno je pro mě připravený takzvaně, řekněme, na stříbrným nebo zlatým podnose. No, produkt. Víte, mnohdy bylo vždycky těžší prodat produkt, který stál prostě x tisíc korun, 10 000 korun a sami asi víte, nebo jste zažili, není to jednoduchý vždycky prodat. A tady jsou produkty, jak říkal Jirka, každodenní spotřeby. To znamená, to jsou spotřební produkty, to znamená, že každý z nás je používáme. Pokud ne všechny, tak určitě nějaký. A já v tom osobně viděl úžasnou příležitost, takže právě proto já jsem se rozhodl připojit se do vlastně našeho týmu k Shoganu a musím říct, že to prostě bylo úžasný a řekl bych jsem asi nejlepší rozhodnutí v mém životě. No a něco v krátkosti, protože jsem byl nedávno na evropském meetingu ve Frankfurtu, naprosto úžasný event, kde se něco ve mně takzvaně v hlavě zlomilo, kdy vlastně předtím jsem byl na pozici partner a během 3 měsíců ten vlastně člověk vlastně vylítnul na pozici seniora, a už maličko chybí k tým lídrovi. A tím chci říct, že na základě toho systému můžete růst velice, velice rychle nahoru, protože je tady neskutečná podpora právě jak od našich sponzorů, lídrů, tak samozřejmě až od člověka, který nám vlastně ten systém předal vlastně od Sandra Kazáta. No a hodně lidí se ptá, Pavle, proč jsi se proto rozhodl? Já řekl vám jednoduše, já tam mám prostě jeden cíl. Já bych chtěl prostě během, řekněme, zhruba 2 let dosáhnout určitý pozice, diamantový pozice, která má příjem, který pro mě znamená svobodu, nemusí být zaměstnán, může si dovolit, co chci a já jsem si jistý, že právě tady v Shoganu jsem toho schopen dosáhnout, ale hlavně rychle dosáhnout. Takže takhle v krátkosti můj příběh a moje rozhodnutí, proč. Pavle, díky moc. A přátelé, my se spolu posuneme do další části dnešní prezentace. Teď půjdeme do karetní části, kde vám ukážeme, jaké jsou zde výdělkové možnosti, podmínky a pak vám řeknu i část svého příběhu, jak to fungovalo v rámci postupu a čísel v mé situaci. Tak já předním zpátky prezentaci. Tak, jak to funguje v rámci spolupráce? Člověk si může vyzkoušet produkt jako zákazník a objednávat si a být velmi spokojený s klientským servisem a podobně. Ale vy tady se dneska kvůli tomu, abyste se stali partnerem. Co to obnáší? Je to obchod s produkty, že určitě chápete, že člověk toho nemůže dělat, aniž by si nějaké produkty přímo vyzkoušel, neměl osobní zkušenost. Takže firma připravila takové vzorové sady, kde si můžete povybírat v rámci přednastavených řešení a ty produkty si vyzkoušet v rámci své první objednávky. Taká doporučená hodnota je od nějakých 120 eur nahoru, kde třeba já osobně doporučuji vzorkovník parfému, protože je to za mě nejlepší start, který může být. Což je fajn, že tady nejsou nějaké vysoké balíčky za 10 000, jak je to v mnoha různých firmách. Není tady žádný autoship, to znamená, že by si člověk musel hned uvázat k nějakým pravidelným objednávkám a podobně. A taková minimální aktivita, abyste si udrželi, řekl bych, to partnerství, to má to minimum, tak je to nějakých 200 bodů za 6 měsíců. To znamená, máte takovou doslova půlroční zkušební dobu, abyste zjistili, jestli to pro vás je, nebo to pro vás není. To znamená, žádné závazky, žádné povinnosti a těch 200 bodů za 6 měsíců zhruba odpovídá nějakým asi 6 tisícům za půl roku v obratu, což je nějaká jim tisícovka měsíčně. To si myslím, že běžná rodina na pohodu za tyhle věci měsíčně utratí. Takže to je to minimum, aby si člověk udržel to distributorství a následně získáte díky tomu od prvního dne 30 až 50% marži na produktech, které Shogun vyrábí, cashback 4 až 35% zpětnou vazbu, zpětnou slevu na váš vlastní nákup a následně 4 až 35% provizi z celého týmu do neomezené hloubky a šířky. To znamená, jste propláceni z úplně celého objemu té struktury, což dneska také není úplně pravidlem. Firma používá takzvaný schodový plán, tedy takové ty procentuální rozdíly. Odměny jsou vypláceny i bez živnostenského listu, takže můžete začít de facto pouze s vaší první objednávkou a následně daňové věci řešit až po čase, podle toho, jak to samozřejmě vyžaduje vaše země. A také se lidi často ptají, co je takové nějaké minimum, pokud chci dělat kariéru a budovat tým, abych z něm byl vyplácen, tak je to nějakých 80 bodů měsíčně osobní aktivita, což odpovídá nějakým 2,5 tisíce korun měsíční objednávka, měsíční aktivita. Jenom pro představu, když nepočítám ani svůj vlastní prodej u klientů, tak jenom moje vlastní rodina spotřebuje měsíčně kolem 3-4 tisíc korun měsíčně, protože my se všichni v rodině koupeme, parfémujeme, pijeme aloe vera, takže
Tady to je de facto postavené na osobní spotřebě, protože vlastně jsou produkty, které stejně každý z nás kupuje, takže de facto ty své limity já plním pouze tím, že všechno, co jsem dřív kupoval jinde, teď kupuju na jednom místě. Kariérní plán vypadá takto. Mám takové 3 části, takzvaný starter klub, tedy fáze, kdy to člověk dělá při práci, má to jako přivídělek, kdy si přivydělá 5 000, 10 000, 20 000 korun, těchto pozic máme v Česku už přes 20. Mají tam takzvaný Stone Club, to jsou pozice, které se jmenují podle drahých kamenů od Amethyst až po Diamond. A poslední fáze je prezidentský klub, kde se pohybují měsíční příjmy od 1 000 000 korun měsíčně. A my v Česku už máme několik pozicí Amethyst, několik Onyxů, máme Safíra, máme prvního Emeralda a už pracujeme na prvních pozicích Ruby, což po roce a půl být vlastně už v té vrchní polovině kariérního plánu je za mě skvělá práce a jsem moc pyšný na to, jak schopní a pracovití lidé se k nám přidávají, protože jim dojde, jaká je tohle šance. A pokud máte ambice na velké čísla, tak se můžete přihlásit k rozhovoru, který máme přetočený v rámci 4 dolarových milionářů, kteří se dokonce stali členy síně slávy a za 4 roky se dostane na příjem $1 000 000 ročně a víc. Což se v mnoha biznisech nepodařilo nikomu za celou historii. V téhle firmě za poslední 4 roky 4 lidi. Teď dokonce mám informaci, že za poslední měsíc november máme další 3 nebo 4 dokonce lidi na úrovni příjmu $1 000 000 ročně. Teď pojďme k té strategii, o které mluvil Pavel, která umožní velmi rychle budovat tým. Teď si chvilku se mnou počítejte v hlavě ty žluté čísla. Co by se stalo, jsme udělali teď spolu dneska takovou dohodu? OK, já osobně, nebo člověk, co vás sem pozval, vám pomůže najít 3 motivované lidi, kteří s vámi budou budovat tým. Tyto 3 lidi naučíme rovněž produkty, systém práce, vzdělávání a také přivést další 3 lidi. To znamená, 3x3 je 9. I tento váš tým, celou tu strukturu vytrénujeme, pomůžeme se vzděláváním, živé eventy, systém práce, facebooková skupina, mraky nástrojů a i jim pomůžeme vytvořit tým dalších 3 lidí. Jak říkám, nebavíme se tady o stovkách lidí, bavíme se pouze o 3 aktivních lidech, které budete mít v týmu. Tak po 4 úrovních tam máte přes 81 lidí. Já tohle ukazuju právě proto, že dost lidí si dovede představit, že třeba oni sami znají nějakého člověka, možná 2, 3, 4, 5, ale ne třeba velké množství. Tak si nevedou představit, jakou sílu to může nabrat. To znamená, jenom přivedu 3 lidi a pak se o to lidi postarám, pomůžu jim to samé zduplikovat a po několika úrovních, když to všechno sečte, ty oranžové čísla, tedy 3, 9, 27, 20 a 81, plus já sám, tak získá 121 lidí v týmu. Připadám tako sci-fi? Co kdybych vám řekl, že se to dá dělat nejen s 3 lidmi, a třeba s 5? A tak to vlastně s celou strategií zduplikovat, to znamená, nepřivedu já osobně 3 lidi, ale rovnou 5. A to samé naučím další lidi. To znamená, vaše práce bude, OK, zrevidovat si kontakty, my vám pomůžeme oslovit, odprezentovat a duplikovat celou tuhle strategii. A po 4 úrovních toho systému máte přes 625 lidí v posledním patře a celkově přes 781 lidí. Teď člověk říká, jak můžu z 5 lidí mít 800? Jak vidíte, celkem snadno, když člověk dodržuje ten systém. U mě to takhle fungovalo, když jsem začínal minulý rok v létě s týmem a de facto září bylo první vyúčtování. Jsme ten tým už zaprvé budovali aktivně a hlavně jsme měli český e-shop, protože jsme si spíš jenom připravovali trh. A u mě osobně to bylo tak, že jsem první měsíc splnil pozici Amethyst, v rámci toho cyklu druhý měsíc byla pozice Onyx, vidíte počty lidí, tohle je přímo můj back office, to není žádné tady, já nevím, nakreslené z kariérního plánu, to jsou přímo moje výdělky a velikost týmu. Už 3. měsíc jsem byl na pozici Safír, že jsem byl de facto na Safírovi za 90 dní. Pak máte další vývoj, Safír v dubnu, ať vidíte prostě, jak se ta kariéra posouvá, že vám neukážu, já nevím, 1, 2 dobré měsíce, jak to dělají v mnoho firmách, ale že vidíte de facto celý můj rok vývoje. To znamená duben, 9500 euro, 600 lidí v týmu, 70 000 bodů. V říjnu za dalších pár měsíců pozice Emerald, skoro přes 870 lidí v týmu, 100 000 bodů. Mimochodem bod je, to PT je bod, to je euro bez DPH, takže já nevím, krát 1,4 to je v prodejních cenách. A teď v listopadu Emerald 904 lidí, 14 000 euro. Ať víte, jak se dá rychle vybudovat biznis. To je to, co vám teď ukazoval na tom obrázku s těma číslama.
tak nám se podařilo za rok. A celé to začalo, že jsem s 2 lidmi letěl do Itálie podívat se na firmu, jak to vlastně reálně vypadá. Tak začal můj příběh. Když se to povedlo mně, já nejsem o nic chytřejší, nejsem, já nevím, o nic lepší v ničem, než kdokoliv, kdo tady dneska na tomto webináři. Jedinou výhodu mám, že já už začal a mám náskok v čase. Že to, co se povedlo nám teď za rok, může další člověk říkat tady na příštím webináři za rok. Jestli vám tohle všechno dává smysl, spotřební produkty, italská kvalita, být na startu toho biznisu ve východní Evropě, to má nebýt úplně na začátku a experimentovat, ale chytnout něco, co už funguje na západě a pouze to duplikovat na našem trhu. Teď si možná říkáte, ježiš, to je informací a novinek a tohle. Chápu. Takže jestli vám tohle dneska všechno dává smysl, dneska to není o tom, abyste všechno pochopili, všemu rozuměli, ale spolu se na to udělali názor. Protože stejně začneme prvníma krokama. Vyzkoušíte si produkty, poznáte systém vzdělávání, naučíme vás, kde získat kontakty, jak je oslovit. Máme úžasný coachingový program, kde jsme na týdenní bázi spolu v kontaktu na téma sociální sítě, marketing, vedení týmu, děláme pravidelné prezentace, máme pak různou akademii, ať živou i online, pro vedoucí pracovníky. Když to řeknu úplně nahrubo, tak největší katastrofa, která se vám může stát, je to, že budete mít pro sebe, pro rodinu italské produkty za velkou obchodní ceny. Já věřím tomu, že už v tenhle moment máte jasno, takže se s vámi pro dnešek rozloučím a budu se těšit na osobní setkání, případně na našem webináři. Děkuji za pozornost, díky Pavle tobě, krásný večer.